Ahoj děti, podíváme se na stranu 9, která je nadepsána polopřímky, které leží na jedné přímce. Co se dozvím v první chytré větě? Že na jedné přímce můžeme vyznačit i více polopřímek. Aha, a nějaký přehled je asi tady. Hm. Budeme se podívat sem na to video a Vysvětlíme si to podrobně. Na jedné přímce můžeme vyznačit i více polopřímek. Vy si to dovedete představit? Já ze začátku ne, ale já už to tady vidím. Vždy tady ty přímky a na ní jedna druhá, jedna druhá, jedna druhá polopřímka. Takže jasný, už si dovedu představit, že na jedné přímce můžeme vyznačit i více polopřímek. Tak to už vím. A jedeme dál vzájemná poloha dvou polopříjme, které leží na jedné přímce. No, tak na to jsem zvědavý. Tak, polopřímka AB. Počáteční bod, bod přes který běží ta polopřímka, čili tato jde doleva a polopřímka CD, počáteční bod, utíká přes D. No, tak to jsou dvě polopřímky, které nemají žádný společný bod. Jasný. Tak to je, aha, tak to bude asi jeden druh. Teďka, polopřímka MN, počáteční bod a běží doprava, polopřímka KL, aha, tady se ty polopřímky vyloženě překrývají, tady v tomhletom místě, mezi body MK. A tady polopřímka OP, opět začneme polo, počátečním bodem, a ještě polopřímka RS. Aha, tak tady, tady je daleko ještě větší úsek, kde se překrývají. Takže tyhle ty polopřímky mají více společných bodů. Tady, ano, a tyhle dvě, jak jsem říkal, tady a možná, že ještě dál. Mm -hmm. Tak, to je další skupina polopřímek, které leží na jedné přímce. A teďka polopřímka AB kdy začínám počátečním bodem a potom vyznačuji směr té polopřímky a teďka AC, ale ta začíná úplně ve stejném bodě. Takže tyhle dvě polopřímky mají jeden společný bod, počátek. V našem případě to je bod A. Mhm. Tak ještě jednou, polopřímky nemají společný bod, mají jich více, a nebo mají pouze jeden. Aha? Polopřímky, které leží na jedné přímce a mají společný jeden bod, nazýváme polopřímky navzájem opačné. Takže tyto polopřímky dostali ještě název polopřímky navzájem opačné. A to jsou takové, které splňují dvě podmínky: leží na jedné přímce a mají společný počátek. Tak to jsou polopřímky navzájem op opačné. Hm? Takže dosti podrobně jsme si představili vzájemnou polohu, dvou polopřímek, které leží na jedné přímce a představili jsme si polopřímky navzájem opačné.